Čtení ze Skutků apoštolů. Petr se postavil před bratry, bylo tam shromážděno na 120 lidí, a řekl: Bratři, muselo se splnit to, co v písmu předpověděl Duch Svatý skrze Davida o Jidášovi, který se stal vůdcem těch, kdo zatkli Ježíše. Počítal se totiž k nám a měl účast na této naší službě. Stojí totiž v knize Žalmů: ať jeho dům spustne, nikdo ať v něm nebydlí, a jeho úřad ať dostane jiný. Je tedy nutné, aby některý z těch mužů, kteří s námi chodili po celou tu dobu, kdy pán Ježíš mezi námi žil, od Janova křtu až do dne, kdy byl od nás vzat, aby se jeden z nich stal spolu s námi svědkem jeho zmrtvých vstání. Vybrali tedy dva: Josefa, kterému se říkalo Barsabáš, příjmení měl Justus, a Matěje. A takto se modlili: Pane, ty znáš srdce všech, ukaž, kterého z těch dvou si vyvolil, aby přijal místo v této apoštolské službě, kterou Jidáš zrádně opustil, aby odešel na místo, kam patřil. Losovali tedy a los padl na Matěje. Byl proto přibrán k 11 apoštolům. Tak, drazí přátelé, pokud vás Cermat zradil, tak mě docela pomohl, protože jsem si hodně dlouho nevěděl rady s dnešním kázáním, a když jsem si potom přečetl dnešní první čtení, tak tam na mě vybafla hlavní postava. Pokud jste dobře poslouchali, tak jste si možná všimli, že to bylo více méně čtení o Jidáši. A ten je vám velmi dobře známý. Teď tady určitě. A tak jsem si říkal, proč neudělat kázání o Jidáši, když už nám to Cermat takhle nabízí. Ona je to opravdu docela zajímavá postava. A myslím si, že nám možná trošku hrozí takové zjednodušení, že to ten zrádce, ten, který tady Ježíše zradil za těch 30 stříbrných, a už si to zase tak jakoby černobíle rozdělujeme: Ježíš, to je ten dobrý, a ti učedníci kolem něj, ti chudáci, a tento, který byl tak blízko, tak ho zradil. A tak dobře, že se oběsil, protože mu to vlastně patří. A už vlastně v myšlenkách stojíme na té správné straně, protože Jidáš se nás tady vlastně vůbec netýká. Ale slyšel jsem teď nedávno jednu přednášku Marka Váchy, kde popisoval, jak se svými studenty mediky při etice jezdí do Auschwitz. A on říkal jednu zajímavou myšlenku, že ho tam vždycky spolu s těmi studenty, že se baví o té hrůze, že moc nechybělo, aby byli mezi těmi oběťmi. Ale mnohem děsivější je, že moc nechyběl, abychom my byli mezi těmi dozorci, mezi těmi, kteří ty hrůzy dělali. A tak mě to přivádí na myšlenku, že člověk ze své podstaty prostě je schopný velké chyby a velké zrady. A tak myslím, že vůbec neškodí, když si dáme čas od času Jidáše před oči, abych viděl moji možnost, mého života. V tom čtení, když bychom to pozorně sledovali, tak se o Jidáši mluví jako o tom, komu spustne jeho dům. To znamená, on nenalezne místo, kde se zabydlí, kde konečně bude mít pocit, že ten jeho život je šťastný a naplněný. Jidáš je ten, kdo minul svůj cíl, jehož místo je prázdné. No a tím pádem mě toto musí zajímat. Protože i když třeba jsem nemusel udělat žádnou tak fatální životní chybu, tak ty místa, kdy sedím a mám pocit, že můj dům je vybydlený, ty místa mého života, kdy mám pocit, že jsem se minul se svým cílem třeba v nějakém přátelství, kdy jsem se o něco snažil a ono se mi to rozsypalo v rukou, anebo se mi to rozsypalo, protože jsem se nesnažil, tak ty si myslím, že k lidskému životu patří až moc. A proto bych chtěl do toho dnešního kázání Jidáše pozvat, ale na podstatně hlubší úrovni než na toho špatného.
A podíváme se na tři momenty, kterými snad Jidáš může dál pokračovat. Jidášova cesta. Ta první, to je ryze náboženské, za to se omlouvám, nechci vám, kteří nejste křesťané, to hned cpát a zneužívat toho, že jste konečně přišli do kostela, ale přesto prostě nemůžu jinak. Já vidím v Jidáši toho ztraceného syna, kvůli kterému vlastně Ježíš přišel a skončil na kříži. Což právě Jidáš není ta ztracená ovečka na dně propasti, které se nevydařil život a Ježíš potom tedy zatracen na kříži, jako Bůh právě k této ovečce se sklání, aby ji vysvobodil. Myslím si, že to, že Jidáš je v písmu jako zrádce zmiňován, tak to není proto, abychom si měli na koho ukázat, ale abych poznal hlubokou naději, že i v tom mém životním minutí, když skutečně budu mít pocit, že jsem udělal něco zlého, když jsem zradil věrnost vůči někomu nebo přátelství, takže cesta dál vede, protože právě v tomto okamžiku zatracení mohu poznat zatraceného Boha na kříži, který mě nepřišel na mě ukázat prstem a poslat mě do pekel, ale který sestoupil do mého pekla, pekla mé zrady, aby mě z něj vysvobodil svojí smrtí. Prosím, nesme si tento obraz Krista, který se sklání k Jidášovi v jeho zatracení svým životem, protože určitě nás čekají, i když se budeme snažit, velké zrady. A toto nám ukazuje světlo, že prostě životní cesta může vést dál. Že se to sice nevymaže, ale ta bolest se může Ježíšovým zmrtvým stáním proměnit v další světlo. Ta druhá myšlenka, ta už vychází z toho čtení přímo. Tam se mluvilo o tom, že po Jidáši tedy zbylo prázdné místo a to prázdné místo se rozhodli zaplnit dalším člověkem. A když se mluvilo o kritériích, kterým ho vybírali, oni vybrali dva, mezi nimi losovali, Josefa a Matěje, a o obou muselo platit to, že byli s Ježíšem během jeho života tady na zemi a potom, tam je taková drobnost, že se musel stát svědkem Ježíšova zmrtvých stání. A tak mě to přivádí na myšlenku, že to, abych dokázal ty své zrady nebo ty své spustlé domy naplňovat dál, tak k tomu se musím stávat svědkem. A svědek, to je zajímavé slovo, dneska ho používáme v podstatě jenom někde v právnictví nebo když se stanu svědkem nějakého zločinu, tak musím potom jít k soudu a svědčit. Ale pokud se stanu skutečně svědkem třeba něčeho opravdu špatného, třeba nějaké vraždy, tak to potom pro mě znamená, že mě musí třeba policie ochránit a musím změnit radikálně svůj život, své jméno a místo bydliště, aby mě náhodou ti pachatelé tedy nezneužili nebo mě zkrátka nevydírali a tak dále jako svědka. A přesně toto si myslím, že musíme vzít do svého životního repertoáru. A uvědomuji si čím dál tím víc, že jestli mě něco štve, tak je to naše lidská povrchnost. Povrch to znamená, že se na všechno dívám tak zběžně, že sice ty věci vidím, ale můj život to vůbec nemění. Můj život je jenom taková povrchní srandička, kdy se mě vlastně nic moc nedotkne. A já tak pluju na těch vlnách bez nějakého hlubšího ponoru. Ale svědek i z toho řeckého slova, martyrion, tak to je člověk, který dokáže ten směr cesty, který si vytýčil, udržet, i když přichází nějaké utrpení, když přichází nějaké pronásledování, když přichází třeba i smrt. Ale to musím opravdu teda vzít hodně hluboko do svého života. Jinak to nemůžu obstát v té zkoušce. A tak bych nám přál a vám přál, abychom byli svědky. To znamená, aby skutečně jsme se uměli hluboce dívat. Aby se náš život tím naším pohledem na svět měnil.
Prakticky to děláme různě. Třeba když se na horách opravdu hluboce dívám na přírodu a uvědomuji si její krásu, ne tak jako to je hezký, no, ale si skutečně to pronikám hlouběji. Může to být vlastně na každé přednášce, která mě třeba baví a která vás bude čekat na vysoké škole, aby to nebyly jenom informace, které se naučím, ale abych skutečně viděl za to, abych se stával svědkem těch událostí, ať už přírodních nebo v humanitních vědách. Ale to samé potom platí o mezilidských vztazích. Aby to nebyly jen tak nějaké vztahy, na které zapomenu, když ti lidé odejdou. To je povrch strašný. Ale abych se stával skutečně svědkem těch setkání, přátelství a tak dál. Zkrátka, aby v nás bylo nadšení. Já si myslím, že vy jako studenti máte velmi dobrý cit ke svým učitelům, kdo toto nadšení má a kdo to vypráví jenom tak, aby se neřeklo. Aby zaplnil těch 45 hodin, minut přednášky nebo hodiny. Ale teď už se pomaličku začínáte vystávat nositeli těch přednášek a z vašich očí pomalu musí planout to, že vy jste svědky těch svých oborů, které si vybíráte. A zdá se mi, že pokud to takhle bereme, tak náš život se naplňuje. A ten náš pustý dům se znovu naplňuje radostí. Že to je antijidášovské jednání. Poslední myšlenka. Četl jsem minulý týden takovou zajímavou studii, která od jednoho pana profesora, psychologa, Američana. A ta mě zaujala už tím, že mluvil o generaci. A do té generace jsem se vešel já, jako nejstarší z té generace, a vy, maturanti, jako nejmladší. Tak jsem si říkal, že to je ještě hezké, že v nějakých studiích jsem spolu s vámi někde, ale nebylo to úplně povzbudivé, protože on tam charakterizoval tady tu naší generaci, již jsme svědky nebo členy, a charakterizoval nás tak, a vysvětloval to tam právě psychologicky a sociologicky, že máme o sobě velké, vysoké mínění a máme od svého života velké očekávání. On tam říkal, že podle těch jeho průzkumů velké množství mladých lidí, má pocit výjimečnosti, že ten svět na ně čeká, jak oni ho změní. A píše tam, že čekáme velký respekt a ocenění nás samých, ale to očekávání, že zdaleka nejsou v souladu s mojí skutečnou snahou a schopnostmi. A tak říkal, že nás čeká velká frustrace a nenaplněnost života. A je zajímavé, že on ten bod toho narazení, toho, kdy narazíme do té zdi a vystřízlivíme z toho snu, takže to prožijeme v prvních letech po vysoké škole. Protože i ta vysoká škola ještě nám pořád dává pocit té výjimečnosti, protože na nás přece vlastně čeká. Já si mohu vybírat i mezi velmi prestižními obory, já tam přijdu a s otevřenými náručími čekají. A teprve když vyjdu, tak zjistím, že ta realita je opravdu trošku jiná. Ale já už ty moje schopnosti, to, že už jsem vlastně, já už si dávno odvyk na sobě pracovat, protože jsem to nepotřeboval. A tak můj život, na rozdíl od mých rodičů, se začne, kteří prožili naopak nečekaný úspěch, tak já začnu prožívat nečekané nenaplnění. Přemýšlel jsem, jak z toho, a připadá mi, že což jsme tady zase u Jidáši, jen tak mimochodem. To je zase ten pustý dům, to, kdy jsem čekal, že něco bude, není nic. Jsem do něčeho investoval tu svoji snahu, a zůstalo to prázdné. A jak jsem tak nad tím přemýšlel, přijde mi, že problém je v tom, že my se skutečně považujeme za výjimečné. A výjimečný člověk, už je to v tom slově, se výjímá od ostatních. To znamená, že já ten svůj úspěch a své sebepoznání a sebepřijetí stavím na tom, že jsem lepší, jiný než ti druzí. Že jsem se dostal na lepší univerzitu a tak dále. A to do mého života vnáší takový zvláštní pocit výjimečnosti. Jsem já a oni. A je to samozřejmě velmi podvědomé. Ale musím samozřejmě z toho vidět cestu ven. A mně přijde, že ta cesta uzdravení je z toho, že my nejsme výjimeční.
ale my jsme jedineční. Já jsem skutečně originál, ohromné umělecké dílo, které se nikdy nebude opakovat. Ale já se nemusím vymezovat vůči druhým. A tak jako každé umělecké dílo, to by nám řekli umělci, kteří tady jsou, prostě žádá práci a řemeslo. To znamená, to své já musím překonat, překout, rozvinout, dobrousit, dobarvit svojí pílí. A tak vám moc přeji, maturanti, abyste ve svém životě právě na tomto já pracovali, ne jako na já výjimečném, kdy vám bude celý svět ležet u nohou, protože to nám asi opravdu nebude, byť to čekáme, ale abychom na sobě pracovali jako na jedinečných uměleckých dílech, bez kterých skutečně ta mezera je, stejně jako zůstala mezera po Jidáši.